10:20 už jdu. Takže mě nenajdeš. Už hledej. Že mě našel. Ten časopis počká. Jdi se schovat. Já počítám do 5, neumím do 10. 1, 2, 3, 4, 5, najdu si tě hned. 10:20 už jdu. Zase hledám já? No dobře, dobře, jdi se zase schovat. Já počítám do 5, neumím do 10. 1, 2, 3, 4, 5, najdu si tě hned. No, dobře, tak jo. Já počítám do 5, neumím do 10. 1, 2, 3, 4, 5, najdu si tě hned. 10:20 už jdu. Našla a zase piky piky Míša. Neumíš se, Míšo, schovávat. Musíš se dost učit.
našla! Míšo, jsem tě našla! Míšo, já jsem tě našla! Míšo! Našla! A mám tě! Našla! Míšo! Miško! Zas jsem tě našla! Piky, piky, Míša! Vítězný křik. Nemůže to být ticho? Tak dost. Máš mít, co jsi chtěl. Teď budeš hrát se mnou. Tak dobře. Ale když tě porazím, třeba jen o bod, budeš moje hračka. A jak se hraje ten, jak se to... tenis. Už mám dost. Recept na vítězství. Tak v tomhle se skrývá tajemství úspěchu. Kdo zařve nejvíc, ten to musí vyhrát. Thank you.
Hračka. Vy moje děťátka, moje milovaná dvojčátka. Čáry má. Kouzla pro začátečníky. Příšera ze zoo. Začneme asi tímhle. Míšo! Chceš? Ukážu ti kouzlo. Aha. Čáry máry tralala. Čáry máry tralala. Tra-la-la!
se to kouzlo nepovedlo. Zkus mě prosím odčarovat. Jak je mi dobře s mým milým nosem. Sladký život. Ty ses už probudil. Zdržím se jenom na snídani. Jestli chceš jít na ryby, nejdřív musíš nakrmit holčičku. Ne. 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 Chtěla bych něco cukrového. Není to moje vina, že miluju sladkosti a cukr.
Bez sladkého to není žádná snídaně. Jo. Ano, člověk, aby si všechno udělal sám. Jo. Nejlepší chuť na světě je sladká. Koukni, kolik lízátek tady mám. Teď si osladím život. Au. Asi jsem si tím chroupáním zlomila zub. Au. Au. Život je hotová věda. Malování.
Zamaluju. Míšo! Dopak to asi je? Nepoznáváš se? Co bych tak ještě mohla namalovat? Blíž k sobě, k sobě. Krása. Děti rády malují, v barvách vidí svět. Bílý sníh je přece nuda, vybarvím ho hned. Když sny rozletí se, nejsou zkrocení. Podívejte, co je barev u nás na zemi. Stačí rozhlédnout se hned a uvidíš, že je tu víc než jenom sníh a led. Fantazie vše změní, můžeš být i umělcem. Když štětec v rukou držíš, nech se vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívá. Zimní les už září všemi barvami. Žlutá, rudá, modrá, zlatá svítí před námi. Využij svůj talent, inspiraci máš. Svojí packou otisk v zemi zanecháš. Stačí rozhlednout se hned a uvidíš, že je tu víc než jenom sníh a led. Fantazie vše změní, můžeš být i umělcem. Když štětec v rukou držíš, nech se vést svým srdcem celý svět. S radostí se dívá. S radostí se dívá. Radost má.
Míšo, podívej na ten veselý barevný obraz. Zapomněli jsme tě taky nabarvit. Počkej. Zmalujte ho! Pěkně ho zmalujte, hoši! Ale! Kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to!